No tohle je prostě můj dům. Jo. To je můj dům prostě. Jo. To jsem si dala bazén, protože ta sprcha, když jsem si ji tam dala, tak prostě nebyl vidět ten záchod. Tady mám křečky, pejska, kočičku, lamu, posílku, pomůčo. Lamu, tam mám oblečení, tam teda ještě nic není zatím. A ještě půjdeme podívat do tajného 3. patra. A jedeme. To si nevšímej. No tady je to 3. patro, ale tam nic nebylo. Tak čemu? Já si půjdu vyčistit zuby a pak ti zavolám ještě na chvilku, jo?